Dobrý den, dobrý večer, krásné ráno, slunečné ráno, nádherný večer, ahoj, už jsem tady a dovoluji si vás pozvat do jiného kafe, kde bude zcela jiné kafe, protože to bude kafe poetické, kafe plné hudby a poezie a já děkuju za pozvání. Uvidíme se v Praze na Žižkově v jiném kafe a 1. prosince v 19 hodin vyhoštěný anděl. Bludišti. Protéká mi rukama celý svět, ornament, amulet, růže i rmen, city vhozené do kamen, polibky bezděčné odpovědi na nenejsem, kolečka kolotočů, klubíčka nití, co hledáš a nenajdeš, motýlice, bez křídla motýla, chtivá vášeň. Vášeň neživá, tak milovat se smí a má jen tíseň. Je podobná hudbě, co tě sežírá mezi tichem kolem jdoucích a křikem labutí. Co hledáš? Ptá se dívka, co druhou objímá. Sen? A dva muži se na sebe usmějí. Naději vzývají. Milenci k sobě připlutí. Celý svět je velká bublina se zpěvy. Vyhostili anděla ze země duchů, kde se poflakují fialové stíny mezi haldami odpadků a touhy po kopretinách. Anděl schoval křídla pro jistotu do batohu mezi papíry s básněmi. O touze, o milování, o ďáblech se nenosí šat, ale povětří a ťapká ulicemi. Sedí v louži, mokrý pták, co nevzlétne. Utíká do nebe, kde se udusila láska a láska, poslední pohlednice, ta krůpěj nostalgie sedí v batohu a pláče. Křídla oblékají oblaka do peří a lidé běží dál. Foukni. Děkuju a budu se na vás těšit. Tak ahoj v jiném kafe.